vidíme právě ve vzduchu, tak je maketa letounu F-16 Falcon americké výroby, respektive předloha americké výroby, letoun, který vznikl opět na konci 70. a 80. letech. Je to letoun, který to asi snad jeden z nejrozšířenějších typů. A přivádí nám opět pilot Aleš Marhoun. Takže vidíme krásnou dynamickou plynulou ukázku letounu F-16 Fighting Falcon.
Marlon bude přistávat se svým krásným F-16 Fighting Falconem. A zase jste viděli nádherný let. To bude krásný, pomalý průlet nízko, od nízko nad zemí. Jako rozhodl, já si myslím, že to je pak na potlet. Ale je perfekt. Krásný přistání, super potlesk, děkujeme Aleši, bylo to opět perfektní.